Je úžasný být v Boží přítomnosti. Když jsme se modlili tady za lidi, tak jsem vnímal skutečně Boží přítomnost velkou a velký pomazání k uzdravení. Vnímám, že vcházíme duchovně do takového možná nějakého nového období a já řeknu jenom svědectví, jsem v pondělí Eleny přišla, myslím, že na modlitevní s náma sdílela. Elenka chodí do nemocnic, modlí se tam za lidi a sloužím a ne všude je přijímána s otevřenou náručí, spíš naopak se snaží je vyhazovat, oni se, že vyhodí z jednoho patra, tak jdou do druhého a snaží se vejít a ona má skutečně nádherné srdce pro lidi. A jenom chci říct pro povzbuzení, co se stalo, možná pro povzbuzení vaší víry. Když už teda šli pro ně, aby je vyprovodili, tak tam přišel nějaký pan doktor a říká, ptá se, co tady děláte? Tak negativním způsobem, že jo? A říká, no my žehnáme lidem, my se modlíme za lidi a žehnáme jim. A říká, byl překvapený, nevěděl, co si pod tím má jakoby představit. A oni mu, holky mu řekli, tak Eleny tam nebyla sama, tak řekli, tak pojďte se podívat, pojďte s náma, pojďte se podívat, co děláme. Takže šli, on šel s něma do dalšího pokoje, prošli několik pokojů a někdy svědčí, řeknou evangelium všem lidem, pak jdou za něma, modlí se za ně a někdy to berou jakoby jednotlivě, takže ten pan doktor slyšel asi 40krát evangelium a což bylo nádherný, ale pak se stala jedna taková zajímavá situace. On jim říkal, myslím, že když si jako malý dítě, že byl katolík a že teď jako nevěří, nepraktikuje víru a tak dále. A Eleny chtěla jít za jednou paní a on říká, ten doktor ji zastavil a říká, tam nechoďte, ona je v komatu, ona vás nebude vnímat, to je zbytečný. A Eleny říká, no právě, to je to nejdůležitější, ona potřebuje slyšet. A nevím, jestli máte zkušenost, ale mnoho z nás máme zkušenosti, já mám osobní zkušenost. Moje babička, když umírala, já jsem se za ní dlouho modlil a ona, viděl jsem, že nepřijala Pána Ježíše. A jednou Duch Svatý mi dal na srdce, skutečně, já jsem měl jít do práce, ale Bůh od rána mě prostě, já jsem pracoval odpoledne a Bůh od rána mi to dával na srdce, abych jel za ní, abych s ním mluvil o Bohu. A já jsem se toho nemohl zbavit, takže jsem řekl, dobře, já tam jedu, přijel jsem za babičkou, mluvil jsem s ní, ona se modlila se mnou, přijala Pána Ježíše a já jsem odjel. A pak jsem telefonoval s mojí mamkou a říkal jsem, teď odbočuju, to je můj příběh, a říkal jsem, ona se mi ptala, jak se má, a říkal, no dobrý, dneska jsem navštívil babičku a mluvil jsem s ní a vypadala celkem fajn. A říkala, počkej, to je nějaký divný, já jsem za ní byla předevčírem a dneska ráno jsem mluvila s ošetřovatelem a oni říkali, že je prostě v komatu, že nemluví, nekomunikuje, prostě je úplně mimo, jako mimo svět. A já jsem to nevěděl, možná kdybych to věděl, tak bych tam nejel, ale já jsem to nevěděl. A když jsem mluvil s babičkou o Bohu, ona se posadila, vnímala, všechno bylo v pořádku, přijala Ježíše a pak zase upadla do komatu. Ale já mám jistotu, že se s ní potkám v nebi. A něco podobného se stalo, když pan doktor Eleny říkal, ne, to nechte, to nemá smysl. Eleny přišla k té paní a mluvila s ní o Pánu Ježíši. Ona se probudila, přijala Pána Ježíše a potom zase usnula. A ten doktor byl absolutně v šoku. A jenom takový povzbuzení vnímám, že jsem to měl říct, to svědectví, protože pro Boha není nic překážka. A je spousta lidí, kteří jsou pro nás drazí, možná naši blízcí. A chci jenom říct, jak je to důležité, jak Bůh jedná v životě člověka. Především nejvíc jedná v té době, kdy ten člověk má odejít a rozhoduje se, jestli odejde na věčnost nebo ne. Tak takové povzbuzení pro nás. A proč to taky říkám, že vnímám v duchu, že vcházíme do takového nového období jako církev a chci vás pozbudit, že Bůh nás chce vést do nadpřirozeného života s ním.
Protože on je Bohem zázraku a Boží slovo říká, když půjdeme, budeme kázat, budeme sloužit lidem, budeme jim projevovat naši lásku, on bude potvrzovat ty naše skutky činěním divu a zázraku. Nejsme to my, kdo děláme ty zázraky, ale Bůh si chce nás používat. Věřím, že tohle je na Božím srdci, že Bůh chce dělat velké věci a chce si použít tebe a mě. A on to nemůže bez nás udělat. O tom chci dneska mluvit, o tom chci dneska kázat, proto jsem i říkal tohle svědectví. A já vás chci povzbudit, aby jsme přijímali srdcem, aby si dneska nepřemýšlel o tom moc intelektuálně, ale aby si přijímal skutečně ze svého srdce. Pojďme se podívat do výchozího textu, který jsem vybral pro dnešní kázání. A je to 1. Petrova, 5. kapitola, a budeme číst od 5. do 11. verše. 1. Petrova, 5. kapitola, od 5. do 11. verše. Pokud nemáte Biblii, tak čiňte rychle pokání a můžete se podívat tady na screen. Tak, 1. Petrova 5 až 11. Podobně vy mladší, podejte se starším. Všichni pak buďte poddáni jedni druhým a oblečte se pokorou. Neboť Bůh se staví proti pyšným, pokorným však dává milost. Pokořte se tedy pod mocnou Boží ruku, aby vás v patřičný čas povýšil. Uvrhněte všechnu svou starost na něj, neboť on se stará o vás. Buďte střízliví, bděte, neboť váš protivník ďábel chodí kolem jako řvoucí lev a hledá, koho by spolkl. Vzepřete se mu jakožto silní ve víře a vězte, že tatáž utrpení se dějí vašim bratrům na celém světě i sestrám. A když maličko potrpíte, kéž vás Bůh veškeré milosti, jenž vás v Kristu Ježíši povolal do své věčné slávy, přivede k dokonalosti, upevní, posilní a ustanoví. Jemu buď sláva a moc na věky věků. Amen. Pane, my se modlíme a prosíme tě, aby si nám dal ducha moudrosti a zjevení ku poznání tebe. Prosím tě, aby si nám otevřel svoje písma, aby jsme ti rozuměli. Aby jsme rozuměli, co chceš dělat v tenhle čas. Aby jsme slyšeli tvůj hlas, Duchu svatý. Co ty dnes pravíš církvi a co dnes chceš mluvit k nám. Prosíme tě o to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Já jsem teď v takovém období, někdy po začátku nového roku jsem začal hledat Boha celkem intenzivně a hledám jedna věc, která je na mém srdci a povstalo to velice silně a to je, že když vím, že Bůh má veškerou moc, tak úplně jsem nemocný z toho, teď nemluvím o fyzické nemoci, ale nemocný ve své duši, že nevidím jeho moc, jak se projevuje. A to je Proč hledám Boha. Bůh mi začal ukazovat některé věci a já bych rád něco z toho, co mi Pán Bůh ukázal, tak bych rád s vámi sdílel. Boží slovo jasně říká, že pro Boha není nic nemožné. Věříme tomu? Pro Boha není nic nemožné. A někdy to ale můžeme pochopit trošku špatně, protože stejně tak Ježíš nám říká, Marek 9:23 říká, že nic není nemožné pro toho, kdo věří. Na to už méně lidí řekne amen, protože když mluvíme o Bohu, že pro něho není nic nemožné, tak to je na jeho straně. A my věříme, on je všemohoucí, on může udělat všechno, cokoliv. Nic není pro něho nemožné, on může uzdravit jakoukoliv nemoc, udělat jakýkoliv zázrak, cokoliv. Ale stejně tak Boží slovo říká, že všechno je možné pro toho, kdo věří. A tady už se to dotýká tebe a mě. Takže už je to trošku složitější na to říct amen, ale víme, že Boží slovo to říká. A proč zmiňuji tyhle dvě věci hned na začátku? Protože věřím, že tyhle dvě pravdy platí současně. Protože když zmíníme jenom tuhle tu pravdu, tak většinou to naše myšlení a ta naše víra může jít za to, co dělá Boží slovo. Můžeme prohlašovat, Bůh může udělat cokoliv a když tohle řekneme, tak už je to za hranicí toho, co Boží slovo říká. Teď vysvětlím, jak to myslím.
Bůh nemůže udělat cokoliv. Bůh nemůže udělat to, co máš udělat ty. Bůh, jestli tomu věříš, že Bůh může dělat cokoliv, udělat cokoliv, proč za tebe neplatí desátky? Teď jsem... Nebo cokoliv bychom mohli říct, jo? Takže Bůh může, ale nebude dělat všechno. Bůh dává zodpovědnost i nám. Bůh říká, že všechno je možné pro toho, kdo věří. A teď, když se díváme do Božího slova, tak můžeme vidět spoustu různých příkladů. Vidíme v evangelii, když Pán Ježíš přišel, tak jsou místa, je spousta míst, kdy Ježíš, když přišel, tak všichni byli uzdraveni. Na mnoha místech to čteme. A my věříme, že Bůh chce a může uzdravit každého člověka. Ale pak jsou tam také místa, kdy je napsáno, například když Ježíš přišel do svého rodného města, tak je napsáno, že nemohl uzdravit, jenom na některé z nich vložil ruce, aby byli uzdraveni. A to, že Ježíš nemohl, neznamená, že neměl tu schopnost uzdravit, ale Ježíš řekl, co byl ten problém. Je tam napsáno, že se podivil nad jejich nevěrou. Takže byla to ta nevěra těch lidí, která bránila to, aby mohli přijmout ten Boží zázrak a tu Boží moc. Na jiném místě čteme o tom, že Ježíš vyučoval a byl v domě a tam byli farizeové, všichni různí lidé a je napsáno, že tam spočívala jeho moc k uzdravení. Ale nikdo z těch lidí, kteří tam seděli, nebyli uzdraveni, byl uzdravený jenom ten, kterého spustili ze střechy dolů před něj. A Ježíš viděl jeho víru, viděl víru jeho přátel a víru toho člověka. Ta víra se chopila Boží moci a přestože pomazání, přestože Boží přítomnost k uzdravování byla přítomná pro všechny, byl uzdraven jenom jeden člověk, který se chopil té Boží moci vírou. Vypadá to jako, že víra je to, co aktivuje tu Boží moc. Matouš 10.1 čteme o tom, že Ježíš dal učedníkům autoritu a moc nad veškerou nemocí a nad to, aby vymítali démony, nad veškerým nečistými duchy. Dal jim tohle pomazání a tuhle moc. O pár kapitol čteme dál, že Ježíš byl nahoře promění a když se vracel s učedníkama dolů, tak potkává muže a ten mu říká, můj syn je nemocný, je náměsíčný a tvoji učedníci ho nebyli schopni uzdravit. Oni nestratili tu schopnost k uzdravení, ale nemohli ho v tu chvíli uzdravit. Předtím čteme o tom, že měli moc nad každou nemocí a nad každým zlým duchem. Ale nebyli schopni to v tu chvíli udělat. Proč? A oni se na to ptali Ježíše. Pak když byli o samotě, před ostatníma neměli odvahu, ale když byli o samotě, tak řekli, Ježíši, proč jsme to nemohli udělat? A Ježíš řekl, kvůli vaší nevěře. Takže vidíme, že Boží moc je nám dostupná, ale my potřebujeme víru k tomu, aby jsme ji aktivovali. Je to naše víra, která přijímá od Boha věci. Vypadá to, že Boží moc není uvolněná jedině tehdy, když se jí chopíme vírou. Proto je víra tak důležitá. Bible říká, 2. Timoteovi 1.7 říká, že Bůh nám nedal ducha strachu, ale ducha lásky, ducha moci a ducha jasné mysli. Tohle je úžasné prohlášení. Bůh říká, že tobě a mně, jestli jsi věřící člověk, že ti dal ducha moci. Boží slovo jasně prohlašuje, že máme jeho moc. To je úžasný, že jo? Boží slovo říká, že kde se 2 nebo 3 sejdou v jeho jménu, tam on je uprostřed nás. Bůh je tady. A Bůh má veškerou moc. To znamená, že se může stát cokoliv. Dnes a tady na tomhle místě. Ale proč? Taky to může být tak, že každou neděli přicházíme a odcházíme úplně stejní. Proč? Protože to, co uvolňuje tu Boží moc, je víra.
Víra je jediná věc, která dokáže uvolnit, aktivovat tu Boží moc. Aby se aktivovala Boží moc, někdo se jí musí chopit vírou. A teď přemýšlíš, mám víru, nemám víru? Každý máme víru. Římanům 12.3 říká, že všichni jako věřící jsme přijali míru víry. Takže my každý z nás máme, jako od Boha jsme dostali dar. Každý máme určitou míru víry. Ale v té víře máme růst. Naše víra roste skrze Boží slovo, naše víra roste skrze to, když jsme poslušní Božího slova, když jednáme podle něj, naše víra roste, když vidíme, že Bůh vyslyší naše modlitby, naše víra roste, když ho chválíme, naše víra roste skrze náš vztah synovství, když chodíme s Bohem a známe ho. Čím víc ho poznáváme, tím víc mu důvěřujeme. Takhle roste naše víra v našem životě. A abychom mohli přinést Boží slávu, abychom mohli přinést Boží království na tuhle zem, aby jsme mohli učinit Boží moc dostupnou jak pro sebe, pro naše rodiny, tak pro naše okolí, tak potřebujeme víru. Potřebujeme být silní ve víře. A tady jsme to četli v 9. verši, pokud se vrátíme k našemu textu. Vzepřete se mu, našemu nepříteli, jakožto silní ve víře. Jestli se máme vzepřít našemu nepříteli, potřebujeme být silní ve víře, říká Boží slovo. Takže potřebujeme víru pro to, aby jsme byli schopni spolupracovat s Bohem, aby jsme byli schopni přinést tu jeho moc, aby se stala dostupnou pro nás a pro ostatní, aby jsme byli schopni vzpírat se duchovnímu nepříteli. A aby naše víra rostla, a naše víra je nutná, bez víry to není možné. Boží slovo říká, že bez víry není možné se líbit Bohu. Naše víra je teda nutnost, máme míru víry, potřebujeme v ní růst, a aby naše víra mohla růst, tak potřebujeme odstranit nějaké překážky, které k tomu můžou bránit. A já se dneska chci zaměřit na jednu překážku, ale zmíním všechny, zatím, které mi Bůh ukázal, možná jich je víc, ale tyhle ty jsem zatím viděl v Božím slově a podíváme se dneska na jednu z nich. Je tady 7 překážek, které můžou bránit naší víře. Je to neodpuštění, nedostatek známosti nebo neproměněná mysl, neznáme Boha, neznáme jeho vůli nebo neznámost Božího slova, když to nazveme jakkoliv. Třetí je strach, což je stejný jako nevěra. Čtvrté pochybnosti, za páté starosti, za šesté tělesnost nebo hřích a za sedmé neláska, když nechodíme v lásce. A dneska nebudu mít čas kázat o všech, ale nedávno jsem mluvil o neodpuštění. A 25.11. minulý rok jsem o tom kázal. Myslím, že tohle je důležitá věc. A tohle je překážka. Efeským 4.30 až 32 mluví o tom, že nemáme zarmucovat Ducha Svatého, že máme dát pozor, aby jakýkoliv kořen hořkosti, který by mohl podrůst, takže se ho máme zbavit. A mluví o tom, že máme navzájem odpouštět jedni druhým, jako Bůh Kristu odpustil nám. Takže je důležité, odpuštění je důležitá věc, proto, aby v našem srdci mohla být víra. Potřebujeme znát Boží slovo, to je jasný, potřebujeme jednat s nevěrou nebo se strachem v našem životě. Pochybnosti jsou důležitá věc, s kterou potřebujeme jednat. Tělesnost, hřích, to je jasný. A Boží slovo taky říká, že víra pracuje jedině skrze lásku. Ale dnes se chci zaměřit na jednu věc a to jsou starosti. Starosti je něco, s čím jednal i Pán Ježíš, k tomu se dneska dostaneme. Ale v tomhle tom textu nám Bůh říká, jakým způsobem máme jednat se starostmi, nebo co on chce, aby jsme s nima udělali. Co je důležité, čemu je důležité rozumět, je, aby jsme věděli, že nejdůležitější je naše srdce. Víra, o které dneska mluvíme, je v našem srdci. Jestli se máme vírou chopit Boží moci, nebo ji uvolnit do našeho života, do životu lidí kolem nás, tak víra je v srdci. Víra není v naší hlavě, víra je ve tvém srdci. Pochází z našeho srdce, a protože v našem srdci je život.
Proto je tak důležité, proto Bůh říká, aby jsme chránili naše srdce, protože z něho pochází život. A pokud naše srdce je zatížené jinýma věcma, ať už je to neodpuštění, strach nebo cokoliv, dneska budeme mluvit o starostech, takže pokud je tvoje srdce plné starostí, potom tam současně nemůže být i víra. Buď máš srdce plné víry, anebo máš srdce plné starostí. Ale nemůžou tam být dvě věci. A Bůh chce jednat z tohle věcí v našem životě. Ježíš jednal se svými učedníky a byla to jedna z prvních věcí, ohledně které jednal. Pojďme se podívat do našeho textu, ale zpátky pojďme se podívat na kontext, ve kterém apoštol Petr píše tyhle věci. 5. a 6. verš. Podobně vy mladší podejte se starším, předtím totiž píše o starších, jakým způsobem mají žít, že mají být příkladem a tak dále, že mají pást boží stádo a tak dále, mají to dělat dobrovolně, ne ziskuchtivě a ochotně a ne jako ti, kteří panují. A pak mluví k mladým a říká, vy mladší podejte se starším, všichni pak buďte podáni jedni druhým. Mluví se tady o vzájemné podanosti a oblečte se pokorou, něco si máme obléct. To, co si máme oblézt, je pokora. Na jiných místech v Božím slově je napsáno, že máme svléct naši tělesnost a že si máme obléct něco. A tady se mluví o tom, že si máme obléct pokorou. A proč? Neboť Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Pokořte se tedy pod mocnou Boží ruku, aby vás v patřičný čas povýšil. Tady ten kontext je... Bůh mluví ke starším, mluví k mladším, že se máme navzájem podávat, všichni navzájem, a máme se obléct pokorou. A pak říká, že pyšným se protiví. Pýcha je pro Boha hrozná věc. Víme, že pýcha je to, co zničilo ďábla, který byl Lucifera, uctíval Boha v nebi, a pýcha se vešla do jeho srdce, v Izajáši čteme, a byl svržen, byl odvržen od Boha. A Bůh tady mluví o té, o píše, že to je věc, která je těžká pro něj. Pýcha říká, já jsem středem světa. Pýcha říká, já všechno zvládnu. Pýcha říká, já si vystačím sám. A pokračuje to dál a dál. Je to já, mě a moje. Tohle je pýcha. Boží slovo říká, že Bůh se pyšnému protiví. Jiný překlad říká, že Bůh klade odpor tomu, kdo je pyšný. Bůh jde proti tobě. Jestli je pýcha ve tvém životě, Boží slovo říká, že Bůh jde proti tobě. A to nikdo nechce, aby Bůh šel proti nám. Ale Boží slovo to říká, pokud jsme pyšní, tak Bůh jde proti nám. Ale pokorným dává milost. Milost je nezasloužená přízeň. A tady je napsáno, že ti, kteří jsou pokorní, tak ti, kteří se podávají pod mocnou boží ruku, tak ti budou Bohem v patřičný čas povýšení. A tady se mluví, ten patřičný čas je ten kairos, ten boží čas. V boží čas, v ten čas, který Bůh určí, tak Bůh nás pozdvihuje. On to učiní, on to dělá tak, že nás pozdvihne. A co je teda pokora? Zmínili jsme pýchu, ale pokora není, že se ponižujeme. Pokora není, že se litujeme. Když se člověk lituje, tak není pokorný. Je to ve skutečnosti je to frustrovaná pýcha. Pokora není, že pochybujeme o sobě. Takže pokora není ani to, že se povyšujeme, ani to, že se ponižujeme. Pokora znamená, že důvěřujeme Bohu, že se podáváme jeho. Pokora věří v Boží pomoc. Pokora je v jistotě toho, že když se podáš Bohu, tak důvěřuješ jemu. A hned to tady vidíme v 7. verši. Apoštol Petr tady říká, co je to pokora. Co je ten pokorný postoj, co máme ve své pokoře dělat. A říká, uvrhněte všechnu svou starost na něj. Proč? Neboť on se stará o vás. Uvrhni všechny své starosti na Boha, protože on se stará o tebe. Protože věříš, že Bůh tě miluje a stará se o tebe, uděláš tuhle věc, že uvrhneš všechny svoje starosti na něj. A to je, co nás Bůh žádá, o co nás žádá. Říkali jsme, že víra je nezbytná.
Víra je nezbytná proto, aby Boží moc se projevila v našem životě. Cokoliv chceme od Boha přijmout, tak to přijímáme vírou. A Bůh miluje takovou tu dětskou víru. To jsem prožil včera, když můj syn se za mě modlil. Pomodlil se a řekl, je to hotovo. Bůh miluje tuhle jednoduchou víru. A mně to připadá, a nevím jak vy, ale já trošku zápasím sám se sebou. Mám pocit, že čím jsem starší, tím ty věci dělám složitější. Pro Boha to není složitý. Bůh miluje tu jednoduchou víru. Ale zpátky k té víře. A jak jsem řekl, buď máme v našem srdci starosti, anebo je tam víra. Pokud si děláme starosti ve svém životě, potom naše víra nemůže fungovat, protože je omezená a naše srdce je zatíženo starostmi. Pokud ale věříme, že Bůh je natolik dobrý, že se chce starat o nás, jak to říká, potom můžeme uvrhnout naše starosti na něj. A potom v našem srdci není místo pro starosti, ale může tam být víra. Jestliže všechny naše starosti odevzdáme Bohu, kolik nám jich zbyde? Jestli všechny své starosti odevzdáš Bohu, kolik ti jich zbyde? Já vás si trošku zapojím do toho kázání. Možná nad tím přemýšlíš a říkáš si, to není to jednoduchý, není to jednoduchý, ale máme Ducha Svatého, který je pomocný a který nám v tom chce pomoct. Teď se můžeme podívat, co Boží slovo říká, jaký bude výsledek toho, když uvrhneme všechny naše starosti na Boha. Od 8. verše můžeme číst. Buďte střízliví, bděte, neboť váš protivník ďábel chodí kolem jako řvoucí lev a hledá, koho by spolkl. Vzepřete se mu jakožto silní ve víře a vězte, že tatáž utrpení se dějí vašim bratrům na celém světě. A když maličko potrpíte, kež vás Bůh veškeré milosti, jenž vás v Kristu Ježíši povolal do své věčné slávy, přivede k dokonalosti, upevní, posilní a ustanoví. Tady Boží slovo mluví o několika věcech. Pokud uvrhneme naše starosti na něj, všechny naše starosti, tak tady mluví o několika věcech, jako o výsledku toho, co bude v našem životě. Na prvním místě tady mluví o, že budeme střízliví a bdělí, bděte. Je to bdělost a duchovní střízlivost. Já když jsem to studoval, tak střízlivost je, opakem střízlivosti je opilost. Ale tady se nemluví o opilosti alkoholem. Opilí můžeme být více věcma. Opilí můžeš, nebo můžeš být závislý na více věcech. Můžeš být závislý na drogách, na alkoholu, můžeš být závislý na financích, můžeš být závislý na pomluvání druhých lidí, můžeš být závislý na mnoha dalších věcech. Ale stejně tak můžeme být závislý na tom, že si děláme starosti. V tomhle tom kontextu Boží slovo tady mluví o tom, aby jsme nebyli opilí, aby jsme nebyli závislí na tom, že si budeme dělat starosti. Máme být svobodní od téhle závislosti, takže když uvrhneme naše starosti na Boha, budeme bdělí, budeme duchovně střízliví, budeme mít silnou víru pro to, aby jsme se mohli vzepřít našemu nepříteli. A pak v 10. verši se mluví o tom, že nás Bůh přivede k dokonalosti, upevní nás, posilní a ustanoví. Haleluja. Tohle je něco úžasného. Když mluvíme o víře, máme být pevní ve víře nebo silní ve víře, aby jsme mohli odpírat našemu nepříteli, což je jeden z úkolů, který máme. A to je, co neudělám za tebe ani já, ani nikdo jiný. Proto je důležité, aby jsme pevně stáli ve víře sami za sebe. A když mluvíme o té víře, tak zmínil jsem to a řeknu to ještě jednou. Víra funguje jedině skrze lásku. Galackým 5:6 říká, že víra funguje jedině skrze lásku. A Bůh tady mluví o své lásce, říká, uvrhněte všechnu svou starost na něj, neboť on se stará o vás. Bůh tě miluje. A to není jenom fráze, ale Bůh se chce starat o tvůj život.
Bůh se chce starat o tvoje věci, dokonce Bůh se chce starat o všechny tvoje starosti. A my potřebujeme uvěřit ve svém srdci, že Bůh nás miluje natolik, nejenom, že prostě je tam a že nás jako nějakým způsobem chrání, ale že on skutečně se chce starat o všechny naše starosti. O všechny problémy a všechny starosti, které se dějou v našem životě. Bůh nechce, abys je nesl, Bůh je chce vzít na sebe. A to je láska. V tom je to podání se. V tom je ta pokora. Pýcha říká, Bože, a možná je to neznámost Boha, Bože, vím, že jsi mocný a že dokážeš všechno, ale o tohle se musím postarat sám. Tohle je pýcha. A Bůh se pyšným protiví. Jestli máme tenhle postoj, a já ho někdy mám v některých situacích, protože mám pocit, že tímhle Boha ani nebudu zatěžovat. Třeba. Ale jestli máme tenhle postoj, je to postoj pýchy, je to hřích a Boží slovo říká, že Bůh půjde proti mně. Ale pokora přichází k Bohu a říká, Bože, ty mě natolik miluješ, že se chceš starat o mě, chceš se starat o každou moji starost, o každý můj problém a ty mi říkáš, aby ho dal tobě. Pokora znamená, že dám Bohu ty věci. Že dám Bohu ty starosti. To je ten kontext, ve kterém Petr mluví. Že máme uvrhnout každou starost na něj. A teď, když se podíváme na význam toho slova, starosti, a tak já jsem to studoval v Božím slově, jenom krátce takový krátký studium. A já jsem to studoval, jenom aby jsme rozuměli, aby jsme pochopili ten význam, o čem Bůh mluví. Takže když jsem procházel starý zákon, tak slovo starost je pozitivní, tohle je pozitivní, znamená to mít něco na starost, být za něco zodpovědný, být věrný, pečlivý a zodpovědný. Tohle je pozitivní pro Boha, aby jsme tomu porozuměli správně. Protože můžeme mít, když říkáme uvrhni všechnu svou starost na něj, tak si můžeme myslet, že nás Bůh vede do nějaké nezodpovědnosti. Ne. To, co máme od Boha na starost, za to máme být zodpovědní, v tom máme být věrní a v tom máme být pečliví. Pak Bible mluví o bezstarostnosti, a to je v negativním slova smyslu. Když Bible mluví o bezstarostnosti, tak mluví o nezodpovědnosti, o nepřipravenosti k boji často v Božím slově. Bez ostražitosti. Je to taková sebejistota člověka. Nic se mi nemůže stát. Všechno je v pořádku. Je to taková nepřipravenost. Ta bezstarostnost nás odvádí od toho, aby jsme očekávali na to, co Bůh říká. Že Bůh nás často varuje, když přichází nebezpečí, ale když jsme bezstarostní a myslíme si, že se nic nestane, nejsme schopni naslouchat jeho hlasu. A bezstarostnost doufá, nebo věří ve své vlastní síly. A tohle Boží slovo popisuje v negativním slova smyslu. A pak je tady to dělat si starosti nebo nést břemena. To je, o čem dnes mluvíme. A ve starém zákoně, když jsem to studoval, tak to bylo velice zajímavé, protože když Boží slovo mluví o tom dělat si přílišné starosti, tak mluví o tom, že když jsme ustaraní a děláme si starosti, které Bůh nechce, aby jsme si dělali, tak nám to krade dny našeho života, říká Boží slovo. Říká, že člověk, který je ustaraný, tak umírá předčasně, je předčasně starší, je slepý k Boží moudrosti. Trpí nespavostí a jeho srdce je zatížené a je udušený jeho duch, říká Boží slovo. Když jsme plní starostí, víra nemůže být v našem srdci, protože je udušený náš duch. Když jsme u toho starého zákona, tak Žalm 55, verš 23, král David říká, uvrhni na Hospodina své břímě, nebo svoji starost, říká jiný překlad, a on tě bude mít na starosti, on tě bude živit, on tě bude podporovat. A nikdy nedopustí, aby se spravedlivý zhroutil, říká David.
A v kontextu toho, kdy David říká tohle, uvrhni svoji starost na něj, v kontextu toho on prožívá, že ho podrazil ten nejbližší přítel a nejbližší rádce. On prožívá obrovskou křivdu a obrovskou bolest ve svém životě. A v téhle chvíli říká a radí, uvrhni veškeré své břímě, veškerou starost na Boha. Teď se podíváme do Nového zákona. Apoštol Pavel, tady čteme z Petra, ale apoštol Pavel, jaký on měl postoj. Apoštol Pavel mluví hodně o starostech, mluví o tom, jaké měl starosti, co se týká církví a co všechno na něho doléhá, všechny tyhle věci vyznává, to píše o tom v Božím slově. Apoštol Pavel nezapíral, že měl starosti, nepřehlížel ty starosti, byl si jich vědom. A tohle je důležitá věc. My nezapíráme naše starosti. My nechodíme kolem a říkáme, nemám žádný starosti, nemám žádný starosti, nemám žádný starosti. My nepřehlížíme ty starosti, my jsme si jich vědomi. My jich máme dost, někdy jich máme až takhle. Jo? Já vím, že vy ne, ale někdy já třeba. A apoštol Pavel, on si byl vědom těchto starostí, ale netrápil se jimi. To je ten rozdíl a možná tenká linie toho, že si uvědomujeme a že se jimi někdy zbytečně trápíme. A pojďme se podívat, co říká apoštol Pavel. Filipenským 4. kapitola od 6. verše. A zajímavý, že celá ta kapitola Filipenským a ten kontext je o radosti. Neustále říká, radujte se vždycky, radujte se, říkám znovu, radujte se, vaše vlídnost ať je známá všem lidem, Pán je blízko. A pak říká v 6. verši, o nic nemějte starost. Jiný příklad říká, netrap se žádnou starostí. O nic nemějte starost, ale za všech okolností své žádosti skrze modlitbu a prosbu s díku činěním oznamujte Bohu. A Boží pokoj, který převyšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce a vaše mysli v Kristu Ježíši. Závěrem, bratři, cokoliv je pravdivé, počestné, všechno, co je pozitivní, o těch věcech přemýšlejte. Tohle říká apoštol Pavel. Tohle je úžasná věc. On říká, o nic nemějte starost. Jiný překlad říká, netrapte se žádnou starostí. Ale v modlitbě dá a s vděčností Bohu oznamujte své prosby jemu. Jakoby apoštol Pavel znovu říkal, dejte pozor, aby vaše srdce nebylo zatíženo starostmi vašeho života. A ten kontext je radost, ale ten výsledek, když apoštol Pavel tady mluví, tak mluví a Boží pokoj bude střežit, a to slovo střežit je jako ochránce, jako ochránka, jako když vidíte, že někdo ochraňuje prostě něco, ta silná ochránka, bude střežit vaši mysl a vaše srdce. Naše srdce je tak důležité, Bůh, tvoje srdce je tak důležité pro Boha. Já se modlím, aby si tomu dneska porozuměl. Tvoje srdce je nejdůležitější věc. Máš chránit svoje srdce. Pro Boha tvoje srdce je tak důležité, protože tam on přebývá svým Duchem Svatým. Tam je ta víra, skrze kterou ty se můžeš chopit Boží moci. A Bůh chce udělat všechno pro to. A věřím, že nás vede jako jednotlivce, jako církev. Aby jsme se zbavili všech překážek. Aby jeho víra mohla být v našich srdcích. Protože buď jsou tam starosti, anebo je tam víra. Bůh chce, aby tvoje srdce bylo ochráněno. A když uvrhneš svoje starosti na něj, on bude chránit tvoje srdce. Postaví toho ochránce před tvoje srdce a před tvoji mysl. Proč je to tak důležitý? Protože to se bude vracet. Možná řekneš, že já už jsem to zkoušel, uvrhovat své starosti na Pána a oni se znova vrátili. Ono se to vrací. Musíš to udělat znovu, aby Bůh mohl postavit toho ochránce před tvoje srdce. A pak jsem si říkal, když jsem studoval tohle téma, tak jsem si říkal, jakým způsobem jednal Ježíš v téhle otázce. Co na to Ježíš? Chcete vědět, co na to Ježíš? Vy jste dneska taky opaření tady dneska. To nevadí, ale vidím, že vnímáte, jako v pohodě, jo? Pojďme se podívat do Lukáše, do 12. kapitoly.
Od 22. verše. Ježíš měl problémy s učedníkama. Učedníci si hodně dělali starosti. A tady o tom můžeme číst. Od 22. verše Lukáš 12. kapitola. Ježíš říká, tehdy řekl svým učedníkům, proto vám říkám, nemějte starosti o svůj život. Nemějte starosti o svůj život. Nemějte starosti o svůj život. Co byste jedli, o tělo, co byste si oblékali. Život je víc než pokrm a v tělo je víc než oděv. Pohleďte na havrany, vrabce, jiné ptáky, že nesejí ani nesklízeje, nemají spíže ani stodoly, ale Bůh je živý. Čím větší cenu máte vy než ptáci? Kdo z vás může pečlivým staráním přidat ke své výšce jediný loket? Když tedy nezmůžete ani to nejmenší, proč se staráte o to ostatní? Já jsem byl úplně šokovaný, protože když jsem to četl, tak najednou mi to jakoby docvaklo a já jsem si uvědomil, ty brďo, jedna z prvních věcí, kterou Ježíš řeší v životě učedníku je to, aby si nedělali starosti. Oni si pořád dělali starosti a neustále se to vracelo. Když Ježíš nakrmil zástupy a řekli, přeplavme se na druhou stranu, a Ježíš jenom jim říkal, dejte pozor na kvas farizeů. Tak oni začali mezi sebou povídat a říkali, ty brďo, my nemáme chleba, co budeme dělat? Dělali si starosti o jídlo, o to, co si budou oblíkat. A Ježíš už z nich byl nemocný, říkal, zase to nechápou. A to byla první věc, ohledně které Ježíš jednal v jejich životech. Chlapi, nedělejte si starosti. Jestli chcete, aby víra byla ve vašem srdci, rozumíte, on je viděl a říká, tuhle tu bandu já jednou odejdu, já jí dám Ducha Svatého a já je pošlu do tohohle světa a jediná možnost, jak Boží království může přijít do tohohle světa, jak oni budou moct přinést moji moc do tohohle světa je skrze víru, která je v jejich srdci. Ale jestli nebudou mít víru, jestli budou plní starosti, nic se nestane, žádnou změnu nepřinesou. Že první věc, ohledně které jednal Ježíš v jejich životech, byly starosti. Nedělejte si starosti. A tohle není jednoduchá věc. Tohle je přirozený, my jsme takhle byli vychováváni, my jsme takhle vyrůstali, nad tím přemýšlíme neustále, co zítra budu jíst, co si zítra obliknu. A Ježíš šel dál s učedníkama, dokonce jí říká, nedělejte si starosti, když přijdete na soud a budou se vás ptát, co máte říkat. To je pro nepředstavitelný, ale ve vztahu s Bohem je to asi možný. Aby jsme se nedělali starosti. Když já jsem šel k soudu, přijel jsem chlapa, nechtěl. A když se to řešilo a měl jsem jít k soudu, nebylo jednoduché si nedělat starosti. Si připravujete několik dní dopředu, co řeknete, co se mě můžou ptát, co na to odpovím prostě, ale stejně nic nevymyslíte. Stejně nakonec to musíte předat Bohu. Jinak se z toho zblázníte. Takže Ježíš tohle řešil. Nedělejte si starosti, co budete pít, co budete jíst. A když potom čtete ty různý verše, když se podíváte, to máte za domácí úkol, Matouš 13.22 nebo Marek 4.19. To je to podobenství o rozsévači. Když Ježíš mluví, podobenství o rozsévači říká, tohle podobenství je klíč k tomu, abyste porozuměli všechna ostatní podobenství. Tohle je klíč k tomu, abyste rozuměli tomu, jak Boží království funguje, jak Boží království roste. A Ježíš mluví o rozsévači, mluví o půdě, mluví o našem srdci. Řekni srdce! Naše srdce je to nejdůležitější. A Ježíš říká, první věc, na kterou musíte dát pozor, je to, že přichází nepřítel a chce vzít to slovo z vašeho srdce. A skrze co přichází nepřítel? Skrze starosti,
života. Ježíš říká, starosti tohoto světa a oklamání bohatstvím vchází do tvého srdce a dusí Boží slovo, dusí víru ve tvém srdci. Tohle je první věc, kterou musíme jednat v našich životech. Buď je tvoje srdce plné starosti, anebo tvoje srdce může být plné víry. Ale nemůžou tam být obě dvě věci najednou. A Ježíš říká, to je první věc, na kterou se potřebujeme zaměřit. Jestli chceš, aby Boží slovo ve tvém srdci vyrostlo, přineslo ovoce, jestli chceš přinést ovoce Bohu, není to možný jinak, než tak, že slovo vyroste ve tvém srdci a vypůsobí víru a ta víra se chopí Boží moci a ta Boží moc může být uvolněna do tvýho života a do života lidí kolem tebe a kolem mě. Já vím, že jsme to slyšeli, já vím, že to víme, ale já mám pocit v poslední době, že jako bych se znovu narodil. Jako bych ničemu nerozuměl, jako by Bůh mi to ukazoval znova ty věci v nový a větší hloubce. Já toužím, aby jsme se toho chopili. Takže Ježíš řeší tyhle ty věci. Jedna z prvních věcí, ohledně kterých Ježíš jednal s učedníky, bylo jejich srdce, byly to obavy a starosti. Byla to hlavní překážka, hlavní hřích, můžeme říct, k tomu, aby mohli přijímat Boží slovo, aby rostli ve víře, aby nesli Bohu ovoce. A další věci, nepůjdeme do toho, nemáme na to čas, ale už jsme tady dlouho, ale chci říct, dostáváme se k závěru, ale chci říct tohle, Ježíš, když mluvil s učedníkama, tak říkal, jaké další věci brání tomu, aby jsme měli ve svém životě, když máme starosti ve svém srdci, tak Ježíš říká, že nejsme ochotní se modlit, nejsme bdělí duchovně. Nejsme otevřeni proto se modlit. Zmiňuje to v kontextu toho, když on má znovu přijít a říká, kdo mě najde tady na zemi a říká, buďte bdělí. A tohle, když vyučuje učedníky, tak je to v kontextu starosti. Říká, nedělejte si starosti, protože když přijdu, nebudete připraveni. V tom jsme v Lukáši 12, pojďme si přečíst kousek dál, od 31. verše. Tady Ježíš jim říká, co vlastně, když jim říká, nedělejte si starosti, co mají dělat. Hledejte raději Boží království a všechny tyto věci vám budou přidány. Jinými slovy, starej se o Boží věci a ty měj na prvním místě a Bůh ti přidá všechno to, o co si normálně děláš starosti. Tohle je nadpřirozený život, to není možný přirozeně. A pak jim říká, neboj se maličké stádo, neboť vašemu otci se zalíbilo dát vám království. A teď kom to přichází, to je úžasný. Prodávejte svůj majetek a dávejte milosrdné dary. Udělejte si měšce, které nestárnou. Nehynoucí poklad v nebi, kam zloděj nepřichází a kdo mol neničí. Vždyť kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. V kontextu toho Ježíš tady říká, pokud jsi plný starostí, pak nemůžeš být štědrý ve svém životě. Proč? Protože přemýšlíš nad sebou. Co bude zítra, budu mít zítra peníze, nebudu mít peníze, co budu jít, co si budu oblíkat. Jestli tohle je v našem srdci, pak tam není místo pro štědrost. Prostě je to zavřený. A Ježíš jim říká, nedělejte si starosti, říká, hledejte moje království na prvním místě, všechno vám bude přidáno. A pak říká, potom můžete prodávat majetek, můžete být svobodní, můžete být štědří. Protože otci se zalíbilo vám dát království. To nám zní jako z nějaký pohádky, nebo úplně nadpřirozený. A přesně tak to je. A tam nás Bůh chce přivést. Takže naše srdce nemá být zatížené starostmi života, ale má v něm být Boží slovo, má v něm růst víra, která uvolňuje Boží království, která přinese Bohu ovoce. Já poprosím chválu, aby se připravila. Chýlíme se ke konci. Pokud si děláš starosti, Ježíš to říká takhle. Nebuďte ustaraní. Nebuďte plní nepokoje.
Nebuďte úzkostlivé, nemějte úzkostlivou starost. Ježíš nás nevede k tomu, aby jsme byli nezodpovědní, aby jsme tomu rozuměli správně. Ale nemáme být plní nepokoje, nemáme být ustaraní, nemáme být plní úzkostlivé starosti. To je to, co Ježíš říká. Pokud uvrhneme svoje starosti a břemena na Pána, můžeme potom růst ve víře. Budeme silní ve víře, budeme připraveni odpírat našemu zlému. Boží slovo říká, že vzepřete se mu jakožto silní ve víře. A pojďme se zpátky podívat ještě nakonec na ten 7. verš v 1. Petrově 5. kapitole. Uvrhněte všechnu svou starost na něj. Tohle je tvoje a moje zodpovědnost. Nikdo to neudělá za tebe ani za mě. Potřebujeme jednat podle toho. Kolik Bůh chce, abys mu předal svých starostí? Všechny. A teď řeknu jednu takovou radikální věc, a to je, dělat si starosti je postoj pýchy. V kontextu 1. Petra, co jsme četli. Petr tam mluví o tom, že Bůh se pyšným protiví, ale pokorným dává milost. A co dělá pokorný? Uvrhuje své starosti na Boha. Neuvrhovat své starosti na Boha znamená zůstávat v pýše. Pýcha je hřích. Vychází z nevěry. Z jednoduché nevěry, že Bůh není schopen se postarat o moje starosti. Proto si je musím držet pro sebe. Proto je důležité, a to budeme dělat dneska, aby jsme dělali pokání z tohodle. Pokání z hříchu, pýchy, že si necháváme ty starosti, které Bůh chce, aby jsme dali jemu. Ježíš říká, nedělej si starosti. Můžeš si to říct sám sobě, nebo to může říct sousedovi. Nedělej si starosti. To jsem neřekl já, to říká Ježíš. Nedělejte si starosti. Teď na závěr, důležitá věc, ještě mi věnujte prosím chvilku pozornosti, myslím, že to je důležitý. Duch svatý chce něco tady dělat ve tvém životě i v životě ostatních, ale chci říct, že to je něco, co se musíme učit. Musíme to trénovat a je to něco, jak jsem říkal, bude se to vracet. Halo, vrátí se to. Proto to musíme dávat zpátky Bohu. Když jsem přemýšlel nad tím, tak jsem ty starosti jsem viděl jako takovou obrovskou temnotu. A ta temnota je hodně temná, hlavně tady v České republice. My Češi jsme šampioni v tom, že si stěžujeme, že si děláme starosti. Jsme šampioni v tom, že jsme sebelítostiví, že se srovnáváme a že máme spoustu a spoustu různých obav. V tomhle jsme úplně jedineční. Vyhráli bychom mistrovství světa možná. Proto to nebude jednoduchý. Ale Bůh nám dal pomocníka Ducha Svatého. Amen. On nám chce pomoct, aby jsme se naučili. Aby naše srdce nebylo plné starosti, ale aby jsme je odevzdali Bohu. Takže udělej svoji část a Bůh udělá svoji část. Jestli uvrhneš všechny svoje starosti na něj, on se začne o ně starat. Možná jediný důvod, proč máš tolik problémů a ještě si neviděl Boha, jak v nich jedná, je, protože se snažíš to všechno zařídit sám. Uvrhni to na něj a on se začne starat o ně. Bůh to říká, že on je chce ty starosti. On je mocnější a silnější, aby se o ně postaral. Aby to zařídil tyhle věci. Ježíš to říká učedníkům, říká, chlapi, já vám nerozumím. Vy sami nedokážete přidat ke svoji postavě ani o centimetr navíc. Můžeš přemýšlet a dělat si starosti až zmodráš, ale prostě neuděláš nic s tím, aby si o centimetr vyrostl. Ježíš říká, když s tím nemůžeš nic udělat, proč si děláš starosti s ostatníma věcma? A my se někdy snažíme vyřešit něco, co prostě nemůžeme. Dej to Bohu. Dej to Bohu. My nejsme povolaní žít v přítomnosti starostí, problémů a
a prostě tohodle utrpení, ale my jsme povolani žít v Boží přítomnosti, v jeho chvále a v jeho lásce. Nejsi povolaný žít a chodit po téhle zemi, abys byl plný starostí, plný nervozity, plný toho, co bude, jak to bude, ale jsi povolaný chodit v Boží přítomnosti a v jeho blízkosti, ve vědomí toho, že Bůh mě miluje a že Bůh se stará o všechny věci a že já jsem mu odevzdal všechny starosti a on má teď milost, on má teď příležitost se o ně postarat. On mě žádá o to, to není něco, co jsem si já vymyslel, ale Bůh tebe a mě žádá, aby si mu dal všechny svoje starosti. Víte co, a s tímhle zakončím, slibuju. Někdy člověk přijde a řekne, prosím tě, modli se za mě. Za co? Aby mi Bůh pomohl unést všechny ty moje těžkosti. Nebo aby mi Bůh aspoň trošku ulehčil z těch těžkostí, které mám. A já jsem se někdy modlil, ale už se nikdy takhle modlit nebudu. Protože to je špatná modlitba. Bůh takovou modlitbu nevyslyší. Bůh ti nechce ulehčit, Bůh ti nechce pomoct nést tvoje problémy, Bůh chce, aby si je vzal a všechny je hodil na něj. On je chce nést. On nechce, abys je nesl ty. On chce, aby tvoje srdce bylo otevřené a čisté. Aby bylo plné jeho přítomnosti, plné jeho slova, plné vědomí, že on tě miluje a že on se o tebe stará, že má dostatek moci na to, aby zařídil všechny tvoje problémy a všechny tvoje starosti. Takový je náš Bůh a takový on chce, aby jsme ho poznali. Takhle chce, aby jsme s ním chodili. Já z toho mám radost, aspoň trochu. Haleluja. Pojďme se postavit a pojďme se modlit společně. Nebeský Otče, my přicházíme k tobě. Přijď k Bohu sám za sebe. Haleluja. Pane, my přicházíme k tobě. Ti děkujeme za tvoje slovo, za tvoje povzbuzení. Ty nás žádáš, aby jsme byli pokorní před tebou, aby jsme nebyli pyšní, ale pokorní. A říkáš, že pokorným dáváš milost. A ty říkáš, že pokorní uvrhujou všechny své starosti na tebe. Protože ty máš péči o nás, ty se chceš o naše starosti starat. Pane, tak já sám za sebe, já činím pokání za to, že jsem si dělal starosti a nesl jsem starosti a břemena, která jsem neměl nést. Odpusť mi, že jsem dovolil zatížit moje srdce věcma, které neměly být v mém životě. Já to vyznávám jako hřích, Pane. A činím pokání z toho, že jsem si dělal starosti. A já se rozhoduju právě teď a uvrhuju všechny své starosti a všechny své obavy na tebe. Protože ty říkáš, abych to udělal. Protože ty říkáš, že máš péči o mě a že ty se chceš starat o všechny tyhle věci. Haleluja. Teď jenom čas, aby všechny ty obavy, všechno to, co se ti honí v hlavě, všechno to, co máš ve svém srdci, abys to právě teď odevzdal Bohu. Ať jsou to finance, ať je to práce, ať jsou tvoje děti, ať jsou to vztahy, ať je to cokoliv. Jenom to uvrhni na Pána. Řekni, Pane, já tuhle starost dávám tobě. Možná je to zdraví. Ať je to cokoliv. Vem si jenom teď čas. A jenom mu to řekni a řekni, Pane, já to uvrhuju na tebe, tuhle tu starost uvrhuju na tebe. Tohle to břemeno uvrhuju na tebe. Tohle to vím, že nemůžu zařídit. Tohle to vím, že nedokážu ovlivnit. Pane, já to uvrhuju na tebe. To, jestli moje děti tě budou následovat nebo ne, uvrhuju to na tebe. To, jestli budu mít dostatek financí nebo ne, uvrhuju to na tebe. Pane, uvrhujeme každou naši starost na tebe. Ty říkáš, že nemáme být o nic pečlivý, Pane.
veškerou naši starost odevzdáváme tobě, Pane. Haleluja. Haleluja. Uvrhl si všechny svoje starosti na Pána? Kolik teď máš starosti? Jestli máš pořád starosti, buď je máš ty, nebo je má Bůh. Jiná možnost není. Jestli jsme je odevzdali jemu, má je Bůh. Teď můžeš být svobodný, můžeš se radovat. Možná se to vrací, potřebuješ jenom věřit, že on je fakt dobrý. Jestli mu je odevzdáš, on začíná na nich pracovat. Jestli jsi mu je odevzdal, Bůh teď začíná dělat zázraky. Haleluja, do chvíle, kdy se snažil je vyřešit ty, Bůh nemohl nic dělat. Od chvíle, kdy mu je odevzdáš, on začne jednat a pracovat nadpřirozeným způsobem ve tvým životě. Haleluja. O, haleluja! Koramašidi bachadia. Já cítím, že úroveň víry se dneska pozdvihla o mnoho procent na tomhle místě. Ježíš říká, mějte boží druh víry, mějte boží víru. Amen, říkám vám, že kdokoliv by řekl téhle hoře, zvedni se a vrhni se do moře a nepochyboval by ve svém srdci, ale věřil by, že se děje to, co říká, bude mít cokoliv řekl. Proto vám říkám, vězte, že všechno, o co při modlitbě prosíte, jste dostali a budete to mít. Ale když se postavíte k modlitbě, odpouštějte, pokud máte něco proti někomu. Další dva problémy, které brání naší víře, jsou zmíněny v téhle pasáži, a to je pochybnosti. Jestli pochybuješ, že tě Bůh miluje natolik, že bude řešit všechny tvé problémy, víra nemůže fungovat. Další věc je neodpuštění. Jestli máš neodpuštění vůči komukoliv ve svém srdci, potřebuješ s tím jednat. Víra funguje jedině skrze lásku. Bůh nás miluje a Bůh nám odpouští. A my máme odpouštět jedni druhým, stejně jako Bůh v Kristu Ježíši odpustil nám. Já věřím, že dneska, když uděláme ještě tenhle jeden krok, vyznáme cokoliv proti komukoliv, co máme ve svém srdci. Věřím, že víra poroste ještě mnohem víc a nebude nic bránit tomu, aby jsme Boha mohli požádat o cokoliv a on nám to dá. Haleluja. Pojďme se modlit. Pane, my přicházíme k tobě a ty říkáš, že cokoliv máme proti komukoliv, že si to nemáme držet, Pane. My odmítáme jakýkoliv kořen hořkosti v našem životě, Pane. My odpouštíme našim přátelům i našim nepřátelům, Pane. O, Pane, my odpouštíme všem, kteří se provinili proti nám. Slovem, Pane. Skutkem, čímkoliv, Pane. O, Pane, my vyznáváme jakékoliv neodpuštění v našem životě, Pane. Haleluja, my ti děkujeme, že nám dáváš sílu skrze Ducha Svatého, že my můžeme odpustit stejně, jako ty jsi v Kristu odpustil nám. Pane, my se rozhodujeme právě teď odpustit komukoliv, cokoliv, Pane. Odpouštíme, Pane. Odpouštíme našim rodičům, našim partnerům, našim dětem, spolupracovníkům, našim přátelům. Odpouštíme i našim nepřátelům, Pane. Odpouštíme těm, kteří nás nemají rádi. Odpouštíme těm, kteří nás pronásledují. Haleluja. O, my odmítáme jakýkoliv kořen hořkosti v našem srdci, Pane. Haleluja. O, my ti děkujeme. O nic nemějte starost, ale za všech okolností své žádosti skrze modlitbu a prosbu s díkučením oznamujte Bohu. Haleluja. Kdokoliv by řekl téhle hoře, zvedni se a vrhni se do moře a nepochyboval by ve svém srdci, ale věřil by, že se děje, co říká, bude mít, cokoliv řekl. Proto vám říkám, věřte, že o všechno, co při modlitbě prosíte, jste dostali a budete to mít. Haleluja. Věřím, že teď je čas, aby jsme přišli každý sám za sebe před Boha.
On říká, přijďte směle k mému trůnu milosti. Pojďme přijít směle k němu. A pojďme ho žádat o cokoliv. Haleluja. Pojďme přijít k Pánu. Haleluja. Cokoliv je tvoje prosba. Bůh říká, o nic nemějte starost, ale všechny své žádosti s díkučněním oznamujte Bohu. Haleluja. Teď je čas, aby si řekl Bohu, po čem toužíš. Aby si mu řekl. Haleluja. Boží slovo říká, že to je modlitba víry, že když věříme, že v té chvíli, když věříme a žádáme, takže přijímáme. Haleluja. Korama šikia ralaba sandore rebere lebechedia. Haleluja. Šikoro doboro labachara labachadia. Haleluja. Haleluja. Nezapomeň, že víra funguje skrze lásku. Nežádáme Boha o sobecké věci a žádáme ho podle jeho vůle. Haleluja. Korama šidiboro labachara labachadia. Haleluja, díky, Pane, že uvolňuješ novou úroveň víry na tomhle místě, Pane. Želámeš překážky a bariéry k tomu, Pane. Haleluja, aby jsme se vírou chopili tvojí moci a čehokoliv, co ty máš pro nás ze své milosti, Pane. Haleluja, díky tobě, Pane. O, díky tobě, Ježíši. Korama šikia ralabachadia. Haleluja, díky, Pane. Haleluja. Tak já ti žehnám v mocném jménu Ježíše Krista. Žehnám ti jeho milostí, žehnám ti jeho pokojem. Haleluja. Pokojem do tvýho srdce. Haleluja. O, já ti žehnám jeho přítomnosti. Žehnám ti jeho milostí uvrhovat starosti na Pána. Haleluja. Amen.